Moja asi žiadnu dostatečne porušenou. No. Pan Kovalský se totiž radši chová jako čuně. A nic jiného ho nezajímá. Přesně tak, přesně jako čuně. Máš nechutně masný prsty a obličí. Víš, že umíte, pak mi pomůžeš sklidit cestu. Vaj! Ale posvěd! Ale to už jsem mu nikdy nemluv. Nikdy už takhle se mnou nemluv, jo? Kurčavej Polák, nechutnej, masnej, zvíře, já nevím, co ještě. Nic jiného tady neslyším a už se s tím oháňte nějak moc dlouho. Co si myslíte, že jste královny ze Sáby? Tak, to jsem je už jsem uklidil. Mám ještě uklidit po vás? Stalo, co se stalo, když jsem byla v koupelně? Nic. Co ti říkal? Nic, vůbec nic. Proč? Ty víš, proč Mič nepřišel a nechceš mi to říct? Pouchni mě, Růzka. Co? Ne, jdu ani. Se boj. To dám, pojď. Hladý, kolik váží? Ježíš, já nevím, tak kolem 80 kilo. Ha, samá voda. Ale 93. 93 kilo. A víš, bez vod? Skoro 1,90. Teda ta váha, ta je na vodu. To teda úctyhodný číslo. Moje váha asi není zrovna zajímavý téma. Co ty? Pane. Ještě musel zvednout. No tak do toho, Samsone. Ty zvedni. He, jsi jako peřičko. Už tě můžeš pustit. Co? Vaše sevření mě škrtí, bratí. A já něco takového můžu nabídnout. A na něčem jiném nezáleží. Ta fyzická krása ta je pomývá, víš? Na něco, co se prostě rozplyne. Ale duševní krása, zdravý rozum, něžné srdce a na to všechno já můžu být pyšná, tak to jsou věci, které lety nemizí. Naopak, to je to pravý bohatství, který člověku nikdo nevezme. Já vůbec nechápu, proč si lidi o mě myslí, že jsem nějaká chudinka. Co pak strádám? Ne, já mám jenom ty poklady tady uvnitř, víš, ne? Pak já si o sobě myslím, že jsem strašně bohatá. Jenom jsem byla blbá, že jsem takhle házela perly svině. Ale ty jsi řekla sviní? Jo. Sviní. Sviní, jo, jsem řekla. I like my bucket for beer and I like my gin. Boy, I ain't coming back here no more with the hell and wind. Do that bobo. Do that bobo, I say. Lord, you hear me crack the door. Do that bobo. You hear me talking to you, you hear me talking fast. Boy, you liable to slip up and fall on you. Yes. Do that bobo. Do that bobo, I say. Yeah, you hear me talking to you. For it all night long. Někdy to z ničeho nic vypadá, že